Zdravím vás. Jmenuji se Tomáš Kašpar, jsem podnikatel a spisovatel. Napsal jsem již celkem 6 knížek a z toho 5 knížek se stalo bestsellery. A 4 z nich se týkají našeho zdraví. Nikdy jsem si neměl představit, že bych byl spisovatel. Nikdy jsem nechtěl být spisovatel. Avšak prožil jsem určité zdravotní problémy, na které medicína nenašla odpověď. Lékaři mi nedokázali pomoct, a tak jsem začal hledat řešení jinde. A to řešení se mi podařilo najít. Tak jsem si říkal, to je zajímavé. Pátral jsem, vyvolalo to mě otázky, jak to, že mě medicína nedokázala pomoci. A přišel jsem na to, že v podstatě dnešní lékaři v určitých směrech vůbec nejsou vzděláváni. Nejsou vzděláváni v otázkách naší životosprávy, naší výživy, našeho životního stylu. A došel jsem k velmi zajímavým objevům a poznáním a řekl jsem si, to, co jsou věci, které by měli všichni lidé vidět. Jenomže nikdo o tom nikde nepsal, nikde jsem ty informace neviděl. A jednoho dne mě přišla do hlavy taková myšlenka, no, kdo má ty informace, ty je máš, tak bys je měl napsat ty. Já jsem se bránil, říkám, ne, já to psát nebudu. Ale přemýšlel jsem o tom a nakonec jsem říkal, jo, tak já to teda zkusím. Napsal jsem moji první knížku, během 9 měsíců z ní byl bestseller. No a pak jsem začal psát další knížky. Ty informace, které se mi podařilo shromáždit, považuji za velice důležité. Lidé by o nich měli vědět a byl bych rád, aby se o nich dozvěděla široká veřejnost. Ale jak to dostat k lidem? Knížky jsou jedna cesta. Lidem však často informace z mých knih nestačí a chtějí konkrétní radu nějakou. A proto jsem se rozhodl předat mé vědomosti na školení poradců zdravého životního stylu, které bude probíhat poslední 2 týdny v měsíci srpnu. Pokud se chcete něco dozvědět a účastnit a pokud chcete vlastně pomáhat lidem v této oblasti, tak máte jedinečnou příležitost dozvědět se maximum informací, které můžete potom předávat dál a pomáhat druhým lidem. Více informací najdete na webových stránkách www.zdraviarodina.cz a pokud se rozhodnete tam být, já věřím, že tu příležitost využijete, tak se budu těšit na setkání s vámi a na prožitý společný čas. Ahoj na Burkvízu. Je pro mne velkou předností vás pozdravit ve jménu Pána našeho nádherného Spasitele Ježíše, který byl vůdcem, zdravotním misionářem, mistr lékař, jako ten, který trávil více času uzdravováním lidí než kázáním. A my bychom měli následovat jeho příklad. V tom krásném citátu knihy Ministry of Healing, strana 143, který věřím, že znáte ve vašem kurzu velmi dobře, a tam je Ježíš představen jako ten, který se stýkal s lidmi, jako ten, kdo chce jejich dobro. Projevoval jim soucit, sloužil jejich potřebám a získával si jejich důvěru. Pak je vyzval, následujte mě. A tak jsme vyzváni jako ti, kteří slouží potřebám lidí. A zdravotně misijní práce je jednou z nejdůležitějších cest, jak oslovit společnost velmi praktickým způsobem. Ve skutečnosti je nám řečeno, že je to jeden z klíčových způsobů, jak oslovit lidi ve velkých městech. A tak když půjdete vpřed z vašeho kurzu na Lightu, kde jste byli trénováni jako zdravotní misionáři, kéž vám Bůh žehná mocným způsobem, abyste šli v jeho šlépějích misii pro města. A pamatujte na ten nádherný citát z knihy Medical Ministry, strana 304, kde je psáno: práce ve městech je nezbytná práce pro tuto dobu. Pokud budou města opracovávána podle Božího plánu, výsledkem bude operace tak mocného hnutí, jehož jsme ještě nebyli svědky. A toto mocné hnutí může začít, když vy jako Boží zdravotní misionáři vyjdete pracovat. Bůh každému z vás požehnej a doufám, že se spolu velmi brzy setkáme v nebi. Maranata.
solo donde muere la fe, donde muchos respiran temor. La gente clama por un mundo mejor, y en Jesús está la solución. Hay que levantarnos, hay que esforzarnos y predicar de Jesús. Hay que ser valientes, fieles, diferentes, en la oscuridad ser la luz. Es momento que todos vean a Jesús en mi ciudad, que conozcan hoy su bandera, que conozcan la verdad. Tenemos el gran privilegio de anunciar que viene ya. Hoy el mundo verá a Jesús en mi ciudad. Queremos hoy vivir como Jesús vivió, darle todo nuestro corazón, seguir la gran misión que nos dejó, responder su llamado de amor. Somos sacerdotes, linaje escogido, pueblo adquirido por Dios, para que anunciemos con la luz del cielo que en Jesús hay salvación.